Tak, dobrý den. Já tady sedím dneska s Martinem Rozoněm. Martin Rozoň je pán, který vybudoval velkou skupinu Vivantis a tu potom úspěšně prodal MOL Group. Za Vivantis vlastně stojí portály, který možná znáte. Je to hodinky, CZ, parfémy, CZ, krása.cz. Jo, jo. To další. Tak, děkuju moc. Děkuju, Martine, že jste přišel. Díky. A ten dnešní rozhovor budeme o nějakých jako principech úspěchu a o tom, jak se Martinovi daří, a chtěl bych to zamířit, že to nebude se točit jenom kolem investování, ale bude to zároveň vlastně o tom, jak se mu daří kombinovat nějaký principy spirituality a biznesu, protože on o tom často a otevřeně mluví. Super. Jo. A vlastně ta první otázka na vás, Martine, když jste vybudoval tu skupinu Vivantis, co stojí za tím vaším úspěchem? Jako... No, já nevím úplně do téhle chvíle, jestli to vlastně je úspěch nebo není. Dal by se na to koukat určitě filozoficky z obou dvou jako pohledů. Ten standardní, jako že jsem vybudoval miliardovou firmu, pravděpodobně jsem ji dobře prodal a vlastně jako jsem za vodou, to je takový ten jako standardní pohled, takže to je asi ten úspěch. Na druhou stranu je potřeba říct, že jsem tomu obětoval 18 let svého života, že jsem mezi tím několikrát vyhořel a že vlastně jako jsem jí prodal, protože už jsem jako nemohl dál, jako, takže je to takový jako úspěch nebo neúspěch vlastně filozoficky, jo? Jako, já v tom vlastně doposud jako nemám úplně jasno. Jo, vlastně jako, že by ta otázka byla, co je teda ten úspěch, jako jo? To je samozřejmě druhá věc, já si myslím obecně, že úspěch je jako vlastně, když je člověk v tom životě šťastný a dělá věci, které ho naplňují a dávají prostě nějaký smysl, jako, i jako přesahové, jako společenské a tak dále. A to třeba jsem částečně ve Vivantisu měl, částečně se to teďka snažím víc naplňovat třeba v rámci těch jako mých projektů a investičních strategií, kterou mám teďka, tak to si myslím, že je jako opravdový úspěch. Nicméně ve Vivantisu to pro mě bylo hodně jako dlouhý a těžký a vlastně byl jsem tam hodně jako jednostranně zaměřený na vlastně day to day budování té firmy a vlastně jak mě to rostlo pod rukama, tak už vlastně jako jsem na to neměl po těch mnoha letech energii. Jo. Takže vlastně i to prodání, jestli kdybych možná to nazvu špatně, že to byl částečně i únik, jako jo, taková sebezáchrana. No určitě, bylo to jako přesně z tohohle toho důvodu. Jednak teda samozřejmě dělal jsem to už dlouho a tu změnu jsem jako cítil, že potřebuju, ale na druhou stranu jsem jako ty poslední roky z toho byl tak vyčerpaný, že vlastně jako jsem neměl už moc jako jiných možností, než vlastně tu firmu prodat a postupně odejít. Byť ono to ještě trvalo 4 roky po té, co jsem to prodal, než jsem vlastně jako odešel, než jsem tam byl podstatně díl, než jako byl ten původní plán, ale byla to určitě jako svým způsobem uniková strategie. Pro mě možná optimální varianta by byla, kdybych se to vlastně naučil řídit udržitelně jako vůči sobě a vlastně tu firmu mohl vlastnit jakoby dlouhodobě, nebo vlastně sehnal jsem si nějakého dobrýho CEO, který vlastně by hodně řešil tu operativu, abych se mohl zaměřit vlastně jenom na tu strategii, což se mi úplně nepodařilo, takže pak vlastně nastala ta jako exitová varianta. Takže znovu říkám, nevím, jestli to byl úspěch, asi jo, ale mohlo to být i třeba trošičku jiný příběh. Jasně, takže finanční úspěch to je, ale zároveň vlastně ta cena, kterou jste za to zaplatil, ta osobní cena, ta časová, vztahová, cokoliv, ta je asi jako velká. Určitě, ono se o tomhle moc nemluví, ono vlastně všude ve Forbesu i jinde jsou vlastně jenom ty pozlátkový příběhy, že vlastně všichni prezentují jenom to, co se jim povedlo, jak jsou prostě skvělí a úspěšní a tak dále, ale vlastně už se moc neví, co je vlastně zatím, co všechno vlastně tomu ty lidi museli obětovat a jestli vlastně vůbec jsou šťastní. A paradoxně znám jako spoustu lidí, kteří mají jako obrovské množství peněz, mají jako ten společenský úspěch, jsou třeba v tom Forbesu, ale vlastně jako vůbec nejsou šťastní, jako jo, což je takový jako paradox a o tom samozřejmě už nikdo nemluví, protože to není jako společensky úplně jako OK téma, takže všichni si nechávají tu masku, že jako jsou úspěšní, ale vlastně pak, když se někde s nimi opravdu bavíte a dostanete se do té podstaty, tak zjistíte, že jsou jako rozsekaný a vlastně, že ty peníze jako jim nic moc jako neřeší k tomu štěstí. Jo. Ale a jsou jako, to je docela jako zajímavý pohled, je to samozřejmě pravda. Ono tím, že jsou vlastně vnitřně nespokojený, tak by se dalo říct, že to může být i takovou jako tou hnací silou, která je žene kupředu. Přesně. Já říkám, že v podstatě všichni úspěšní podnikatelé jsou
svým způsobem trošičku nemocný, protože vlastně jsou nějak jako uhnutý jako k té velké ambicioznosti, něco, co je vlastně jako žene dopředu, co zaručí vlastně ten úspěch v tom materiálním světě, ale vlastně je to trošku jakoby možná nezdravá část jakoby nás samých a právě i tohle to způsobuje, že vlastně oni nejsou nikdy šťastní, přestože jako vlastně dosáhnou toho velkého úspěchu, tak stejně tam zůstává furt ten původní motiv, který vlastně jakoby žene dál a který jim vlastně neumožní, aby byli šťastní. Já jsem jako příkladem tohohle toho taky a vím, že to je právě takový jako paradox, jako který ostatní lidi jako nechápou, protože si myslí, že to je ten zavodou, tak jako, jako musí být prostě hrozně happy, že jo, protože má prostě všechno, ale tak to vlastně jako vůbec není. A paradoxně drtivá část naší populace se vlastně nikdy nestane, nedostane do toho stavu, aby měla takový jako materiální nadbytek, že si uvědomí, že vlastně to ke štěstí nestačí, že to vlastně jako jako samozřejmě člověk potřebuje nějaký základní peníze, aby měl jako obětšovaný základní potřeby, ale pak už vlastně, jestli má jako 100 milionů, miliardu, nebo já nevím kolik, to už v podstatě skoro jedno, jo, a to bohužel většina lidí nezjistí a furt se jako žene za tím, jako kdybych měl ty peníze, tak bych byl šťastný. Já jsem měl teda to štěstí, že jsem jako se do toho stavu dostal, zjistil jsem, že to o tom jako není a musím hledat teďka někde jinde, samozřejmě v tom svém vnitru. Jo, no, pak to uspokojení, protože ono je to vlastně pravda, že člověk dosáhne nějaký materiální mety, nějakého výsledku, ale pokud si ten člověk vlastně neumí ten výsledek vychutnat, tak je to vlastně pravda jako neúspěch, protože tam nepřichází z toho uspokojení, jako je tam, není tam takový to vítězství, že jo, nebo něco uspokojení. Asi takový termín v psychologii se hodně rozlišuje takový štěstí, když štěstí je takový jako rozradostněný, jásavý, jako má vysokou vibraci a pak je takový uspokojený, kde jako jsme usazený, je tam ta spokojenost a jako klidná. Ale tohleto uspokojení, to vnitřní, to opravdový, nezáleží na těch věcech kolem nás. To jako, že jako vydělám nějaký prachy nebo něco dobře, chvíli jsem jako happy, ale pak se stejně jako mi to vrátí do toho stavu, který mám vevnitř, jo? Protože to venku je vždycky jenom na chvíli a dřív nebo později se to vrátí. A proto já si myslím, nebo moje životní zkušenost je, že člověk prostě musí pracovat na sobě a to je fakt jako makačka. Roky na tom makám, abych se prostě jakoby někam posunul, respektive abych očistil všechny ty věci, které jsme si jako za ten život jako nabrali a dostali se vlastně k té podstatě a vlastně k tomu vnitřnímu klidu a k tomu opravdovému štěstí. Jo, co pro to děláte takhle jako teda? Je to jako spoustu všech možných různých věcí, prošel jsem si veškerým možnýma terapiema od rodinných konstelací, regresí, všech možných jako workshopů, limbický přepis a tak dále, protože moje zkušenost je, že všechno to máme jako hodně z toho dětství, kde vlastně jsme získali nějaký ty základní programy, vlastně ještě v tom nevědomí a vlastně teď se jima jako nějakým způsobem podvědomě jako řídíme a je potřeba vlastně jako přeprogramovat si to podvědomí, vyčistit si ty věci, zjistit si ty věci, proč nás to jako vlastně někam jako tahá na nějakou stranu a to jde jako velmi těžko, protože to je vlastně v tom podvědomí, do kterého nemáme úplně ten přímý přístup, aby jsme to jako vůlí změnili, takže jako v podstatě na tom makám roky a furt ještě tam mám obrovský množství jako práce, ale občas už se mi daří jako zacítit přesně jakoby to vnitřní štěstí, ten vnitřní klid bez jako vlastně těch okolních věcí, ale to mám ještě na 10-20 let jako další práce. Jasné. Já to možná řeknu tady do kamery, jako oni jsou různý pohledy o tomhle přeprogramování, ale já vlastně jsem studoval psychoterapii. Aha. A biosyntéza je k tomuhle hrozně jemná, protože když my máme pocit, že my potřebujeme sami sebe přeprogramovat. Aha. Já jsem přemýšlel, jestli tohle mám pod videu nebo teď, ale pro vás to může být jaký zajímavý. Že tam máme nějakou tu potřebu jako něco přeprogramovat, tak tím vlastně my přijímáme nějakou informaci, že v nás je něco špatného. Ale třeba ty současné psychoterapeutické směry, hodně ta biosyntéza a tak dále, oni jsou hrozně jemný, říkají, ale ne, nepotřebuješ tě přeprogramovat. Takhle je to v pořádku. A tohle z toho mnohem, když ten terapeut nebo dokoliv to vede, řekne tomu člověku a řekne, ale jsi úplně v pořádku, tak on se jako uvolní, ta nervová soustava se uleví. A ono se to mnohdy nastartují ty programy sami, jo, že to nevyvolává v tom člověku pocit viny. To je taková odrážka jaká mimo. Ale tohle je určitě taky jako hrozně důležitý, aby člověk jako přesně jako si nevytvořil nějakého svého Frankensteina, ve kterým se chce vlastně jako zhlídnout, ale to vlastně jako nereální, protože to je Steve Jobs s matkou Terezou a s Elonem Muskem a já nevím s čím ještě, to prostě jako nejde, že jo? Takže souhlas, jako, že člověk na jednu stranu musí jako přijmout, že je vlastně jako v pořádku, ale jako
když se mu pak z toho nitra začnou ukazovat věci, které by si on sám vlastně přál, aby byly jakoby jinak, jako a jsou opravdu z toho vnitřku, ne z toho vnějšku, tak si myslím, že je dobrý jako s nima vlastně vědomě pracovat, jo? Ale je to přesně takový, jakože z toho klidu z vnitřku a ne jako Ježíš Maria, prostě teď jako já jsem úplně špatně a musím se jako změnit, jako jo. No, jasně. Takže souhlasím, no. Jo, to je pravda, to je dobře, protože pak na ty lidi vzniká tlak a oni jsou o to křešovitější, o to víc to nejde. To je vlastně, jak se bavíme o tom nároku štěstí, že dneska hodně lidí si myslí, že máme mít nárok být šťastný nebo být šťastný, a o to víc se snažíme, tak pak jako ono nás to tlačí do té druhé strany. Ale vy právě v těch rozhovorech jste mluvil často jako o spiritualitě tady v tom duchovnu. A mě by zajímal váš názor, jak ten biznis a ta spiritualita, jestli se to kloubil, jak se vám to dařilo kloubit, jak to fungovalo. Tak určitě svým způsobem ano, protože když jako to bylo ve mně a byla to moje firma, tak to se do toho nějakým způsobem jakoby promítá. Ale musím říct, že jako mnoho let jsem měl vlastně strach z toho nějakým způsobem jako to do té firmy pouštět a nějak to třeba, nedej bože, těm lidem jako komunikovat, že taky třeba na tom pracuji nějak mentálně, se jako modlím třeba za tu firmu a další jakoby věci, jak s tím vlastně jakoby pracuju. Tak to jsem fakt jako hrozně dlouho nedělal a některé věci vůbec jako jsem nikdy jakoby nepustil. Možná třeba tohle, co říkám, je tady poprvé, jako že to takhle někde říkám. Ale vlastně nějak vnitřně jsem s tím pracoval. Dneska mám pocit, že ta doba, jako jak se to posouvá a ty lidi jsou jako víc a víc tomu jako odevřený, tak je potřeba vlastně jako tohle víc jako zvědomovat a mluvit o tom. A jako díky, že se na to ptáte, protože je to jakoby, jako z jeden z mých teďka jako misí jako o tomhle tom mluvit. A myslím si, že se to dá krásně spojovat, jo? Typicky třeba při nějakém jako rozhodování, když vlastně jako v té firmě denně musím dělat jako nějaké rozhodnutí, tak jak jsem to dělal já dřív, tak bylo čistě hlavou, protože jsem vlastně procesně řízený ajťák, technicky Excel čísla, že prostě jsem to jako zešrotoval, dělal jsem jako nějaké rozhodnutí. Nicméně dneska vlastně se začínám jako víc a víc jako učit jako pracovat s tím přes pocity, respektive už se to učím nějakých třeba 8 jako 10 let a pořád se v tom posouvám, protože si myslím, že když vlastně tu hlavu zkombinujeme právě i třeba s těma pocitama, tak máme jednak jako přístup do toho našeho podvědomí, jednak pravděpodobně do nějakého nadvědomí nebo univerzálního vědomí, nebo nevím, jak to máme říct, intuice možná a tak dále. A vlastně ty rozhodnutí můžou být kvalitativně úplně někde jinde, než když jenom sešrotuju hlavu. Takže dneska vlastně ten můj postup je, že vlastně udělám si tu brutální jako analýzu čísla, data, kritické myšlení a tak dále, pak si nechám pár dnů odstup a vlastně navnímám si, jaký z toho mám pocit, když je to nějaký důležitý rozhodnutí, třeba když jako teďka se rozhoduje si investovat do nějakého projektu, do nějakého týmu a tak dále. A vlastně dneska už to mám jako za ty roky tak vychytaný, že vlastně ten pocit poměrně jako rychle chytnu a řekne mi to, hele, spíš jako ne, to je jako nějaký divný, a nebo jo, prostě tam ta energie jako teče a běž do toho. Ale k tomu člověk musí být trošičku v klidu, takže je dobrý se jít třeba na 2 hodiny projít do lesa, zameditovat si, zasportovat nebo něco, aby vlastně člověk jako byl trošku jako odevřený a k tomu pocitu měl přístup. Takže to je třeba jedna z těch věcí, jak se dá možná ta spiritualita, nebo jak to nazveme, propojit vlastně s tím biznisem a vlastně dělat jako lepší rozhodnutí, které nám přináší jako víc i peněz a vlastně toho materiálního bohatství. Jo. Přijde vám potom, že se do toho můžete jako postavit, když si to tam takhle necháte schroupat ty čísla tím podvědomím a jako říkáte si, hele, že vlastně to ratio i ta duše vlastně míří asi jedním směrem, že jo? No někdy to tak nemusí být, někdy mě jako to ratio říká, hele, jako běž do toho třeba, jako protože ty čísla jsou dobrý, tým je zkušený, prostě jako biznis jako dává smysl. Aha. Ale vlastně ten pocit mi říká, hele, jako je to nějaký jako divný, jo? Ono se to nedá moc jako popsat, ale ten pocit není prostě wow, jasně, jako jdi do toho, protože tam frčí ta energie, jo? A několikrát jsem třeba to rozhodnutí udělal takhle jako podle té hlavy a jako vlastně to moc jako nefungovalo, jo? Nebyl to třeba úplný průser, ale vlastně to jako nebylo úplně dobrý. Jo? Když to vždycky, když jsem udělal to rozhodnutí pocitově, tak zatím musím jako zaklepat, zatím se mi vlastně jako ty rozhodnutí třeba v těch investicích jako vyplácej, přestože to pak třeba jako vypadalo velmi špatně a nakonec se to jako podařilo nějak, vždycky nějaký magic se tam jako stalo a nějak se to jakoby jako událo, jo? Takže pro mě jako ta kvalita toho rozhodování, logika plus pocit, vlastně jako tyhle dvě věci spojit, nebo hlava a srdce, jak tomu řekneme, je prostě jako stonásobně jako lepší, než jenom přesně ta hlava. Ale znovu říkám, je potřeba s tím pracovat a učit se to. Mě třeba s tím pomohla koučka jako žena, která má k těm pocitům blíž, tak vlastně mě s tím učila pracovat. A trvalo mě to několik let, než jsem se jako dostal do té fáze, že vlastně jako ten pocit jsem schopný poměrně jako rychle jako už jako zachytit v tom. Jo.
Že ona vám třeba pomáhala uvědomovat si jako vaše tělo, co se tam odehrává, jakože hele... Samozřejmě i na těle to jde jako dobře jako cítit, jako nějakým sevřením nebo naopak tokem energie a tak dále. A já to mám takovým jakoby celkovým pocitem, já to úplně jako nerozlišuju jako na těle, ale prostě jako buď z toho mám jako dobrý pocit nebo špatný a ten si třeba jako nějakou dobu čekuju, jo? Třeba jako týden si vlastně jako mám na to rozhodnutí, tak prostě každý den si jako na to uvědomím a vlastně jako čeknu si rychle jako ten pocit, jo? A vlastně za ten týden mám nasbíraných jako x těch jako vstupů a z toho pak vím, jestli to je spíš dobrý nebo spíš jako špatný. Jo, jo, na to jsou třeba udělané zajímavý psychologický experimenty, kdy se ukazuje třeba, že naše tělo mnohem dřív někdy ví, než to ratio, jestli to rozhodnutí je správný nebo špatný, jo? Že vlastně historie zkušenosti. Jako v tom těle. Byl jsem teďka vlastně na workshopu limbického přepisu, kde se vlastně hodně pracuje právě s tím tělem, ve smyslu jako přesně, že to tělo to ví o pár mikrosekund dřív jakoby než ta hlava a vlastně, když jako zpomalíte jako celou tu reakci té hlavy na to, tak vlastně i přes to tělo jste schopný si vlastně jako navnímat a vlastně i třeba přeprogramovat tu reakci nějakým způsobem přes to tělo, jo. Takže to souhlas, to tělo je jako, v těle je všechno, že jo? No jasně, tak je pravotně je to mnohem komplexnější, že jo, než ten náš neokortex a ten mozek a všechny tyhle ty věci. Tak to je super. A v současné době, vlastně, když máte to duchovní poslání a momentálně investujete peníze, máte nějaký smysl, kam tím míříte, nebo co chcete přetvořit, změnit, nebo... Já nevím, teda jestli duchovní poslání. Duchovní ne, myslím jako sám pro sebe, ale teď tohle to mě baví a tohle to bych chtěl jako třeba dosáhnout do cíle. Já jsem vlastně, když jsem odešel z Ivantisu, tak jsem začal nejdřív jako investovat do technologických firm. To byla jako ta hlava, jako rozumíš technologiím online, máš tam nějakou přidanou hodnotu a znáš tam ty lidi, tak jsem začal investovat do těch technologických věcí. Jako je to fajn, jako myslím si, že jako mě to i baví, ale vlastně pak jsem tam jako začal hledat jako něco víc, něco ještě jako víc, jako aby mě to jako bavilo a jako naplňovalo. A vlastně řekl jsem si, že chci vlastně investovat do firm, které vlastně jsou v souladu nějak s mojí životní filozofií, aby mi to dávalo i ten jako hlubší jako smysl pro tu společnost a pro ten svět. Což jsou vlastně oblasti kolem zdraví výživy, alternativní medicíny, ekologie, alternativního vzdělávání, takováhle jako oblast těchto těch věcí. A začal jsem vlastně investovat do těch projektů v těchto oblasti, takže máme třeba ekologický e-shop Econea, máme farmářský tržiště z cuk, máme vývoj vlastně přírodního léčiva na rakovinu, jo? Prostě všechny možné jako různé projekty v této oblasti. Tam to nemám primárně o tom, že chci jako znásobovat ty peníze, spíš jako vlastně ty peníze, které do toho dám, bych chtěl, aby se mi jako v nějakém čase jako vrátili, když to něco bude fajn, když ne, budu mít dobrý pocit, že jsem podpořil vlastně jako dobrou věc. Ale samozřejmě chci, aby ty projekty byly životaschopný a dlouhodobě udržitelný, takže podle toho si to vybírám a snažím se jim vlastně i pomáhat sám, nejenom jako těma penězma, ale vlastně svojí zkušeností, protože za 19 let ve Vivantisu jsem načerpal jako hodně jako různých jako informací a věcí, které se dají použít, je samozřejmě spoustu kontaktů, takže se snažím vlastně těm firmám pomáhat jako aktivně. A to mě na tom hrozně baví, že vlastně jako pak jsem ten spolutvůrce a můžu čerpat tu super energii, která vlastně z toho jde. Já vlastně říkám trošku s nadnesem, že vlastně investuju do lídrů s dobrou karmou, který mají vizi, která souzní se mnou. A v tom je to vlastně jakoby řečeno, že vlastně si v podstatě vybírám ty lidi a jako baví mě jako pomáhat jim s tím jejich snem, protože tam je prostě ta super jako energie jako pro mě. No. Na kterou by se můžete napojit, načerpávat a vlastně tvořit. Se z toho dobíjím hezky. Jo, to dává teda smysl, jasně. A ještě třeba by mě zajímalo, když jsme se bavili o té spiritualitě a teď o tom podporování těch projektů, protože jedna věc jako z biznesu je taková zásadní, je, že chceme tam mít nějaký výsledky a tlačit na ty výsledky. Když vy jako investor, který teď se snaží vlastně podporovat nějakou společenskou změnu. A zároveň je tam vlastně taková ten princip toho investování, hele, je potřeba, aby to něco přenášelo, aby tam byly nějaký finanční výsledky. Jak se k tomu stavíte? Jako, tlačíte na ty lidi, aby něco udělali, anebo jim, hele, dáváte jenom nějaký doporučení, jaký je ten váš postoj vlastně, vztah s těma lidma? Jasně. Maličko jiný je to u těch technologických projektů, které vlastně jsou většinou budovaný na exit a fakt jako je potřeba tam do toho jakoby šlapat. A úplně jiný je to vlastně u těch projektů, které jsou blízký mému srdci, kde vlastně jako to nějak jakoby netlačíme. Ale obecně, já když jsem vlastně byl ve Vivantisu, tak jsem byl jako 100% majitel a pán všeho vlastně jako v té firmě. A vlastně jsem musel jako hrozně moc jako pushovat ty
podřízený do toho vlastně, aby jako celá ta firma jako s těma 300 lidma fungovala. A to mě stálo jako hrozně moc energie a vlastně mě jako to nevyhovovalo, protože vlastně to bylo takový nevyvážený vztah. Hmm. Já jsem tam vlastně jako tlačil na ten výkon a pak třeba se mi vraceli i nějaký jako negativní reakce zpátky, protože samozřejmě ty lidi jako chtěli být v klidu a ne prostě makat jako tím mým tempem, jaký jsem vlastně já po nich jako chtěl. Takže teď mě naopak jako hrozně moc vyhovuje, že ve všech těch vlastně firmách, do kterých investuji, já jsem minoritář. Naprosto respektuju, že oni jsou vlastně majoritní vlastníci, nedávám si tam žádný ovládací jako klauzule. A vlastně já jsem jako ten přítel na telefonu, který vlastně, když oni cokoliv potřebujou, tak se jako může přetrhnout k tomu, aby jim jako pomohl. Ale vlastně jako nic jim netlačí, nic jim jako neovládá je nijak a vlastně jako je to pro mě mnohem jako energeticky víc jako vyváženější a mám z toho mnohem víc tu radost, protože ty lidi jsou pak zase jako happy, že vlastně já jim pomáhám a nijak je jako vlastně neomezuju v tom. Takže tohle mě jako teď vyhovuje mnohem víc a hrozně mě to baví na tom. No, vlastně, že tam je příjemný vztah, nějaký příjemný prostředí a to vám možná jako pomáhá nabírat tu energii a nějakým způsobem si na ní plout. Ještě napadla jedna otázka, vlastně, jak jsi říkal, že když jsi byl v tom Vivantisu a tam bylo potřeba podávat ty výkony. Jak jste snášel to, že vlastně jste na ty lidi tlačil a teďka oni se tomu bránili, jo? Oni samozřejmě to tam je, ale ty výkony tam jsou potřeba. Zároveň jako majitel se si uvědomoval, ale když se nám to nepodaří, tak já to tady můžu zavřít a tak dále. Jak jste to snášel? Jako? No, já musím říct, že jako majitel jsem měl třeba směnku od banky na 150 milionů, blanko směnku jako předem podepsanou. Takže jako, to jsou i ty objektivní důvody, proč jako člověk tlačí, protože vlastně ta firma musí jako nějak ekonomicky přežít. A v tom onlineu, kde je 40 000 e-shopů, brutální pokles marží a jako fakt jako je to horší a horší vlastně jako v tom vůbec jako vydělávat, tak to bylo fakt jako těžký jako jo. My třeba když jsme začínali, tak třeba v parfémech byly marže 50% a když jsem odcházel, byly kolem 10 jako jo, takže fakt jako brutálně jako těžký jako biznis. Takže jsem měl pocit, že musím jako na ty lidi tlačit, neuměl jsem to hold nějak jako inteligentně, s nějakým jako víc leadership přístupem, že jsem byl jako hodně jako pod stresem a vlastně jako jsem introvert, nebylo to pro mě jako přirozený být nějakým jako přirozeným vůdcem třeba, takže jsem to hodně jakoby dělal i tím tlakem a samozřejmě od těch lidí se to pak nějak vracelo a mě to samozřejmě zase jako deptalo vnitřně, protože jednak jsem si říkal, tyjo, tak neumíš to jinak, jako to je jako špatně, že jsem se vlastně jako to nenaučil a současně vlastně mě mrzelo, že na ty lidi jako musím být nepříjemný a že vlastně jako oni nejsou jako úplně třeba happy, jako že třeba nechodí všichni úplně rádi do té práce a tak dále, takže to mě vlastně, v podstatě tohle mě nejvíc jako odebíralo tu energii a vedlo pak vlastně postupně jakoby k tomu vyhoření, jo. To, že jsem měl jako 150 mega směnku, s tím jsem jako celku dobře spal, protože jsem jako tušil, že ta firma to nějak jako dá, ale vlastně ty vztahy v té firmě, tím, že vlastně jako jsem v tom nebyl jako úplně jako přirozeně jako silnej, tak mě prostě furt jako brali jako tu energii, jo. Já jsem nikdy vlastně žádný firmě nepracoval, byl to můj jako první na 300 lidí, prostě jako obrovský jako náročný pro mě jako to zvládnout. Na druhou stranu myslím, že jsem se jako obrovsky posunul za těch 18 let, obrovsky mě to jako posílilo, jako posunulo i vnitřně, jako, protože ty tlaky byly všechny možný jako obrovské, člověk to musí zvládat. Na druhou stranu jako ty vztahy s lidma mě jako dost tam brali energii. To je právě jako takový fenomén, o kterém se málo kdy mluví, ale takových těch spoustu vnitřních konfliktů, které jsou mnohdy na pozadí, jsou vlastně vztahové věci, tak o tom se nemluví. A právě manažeři, kteří vedou firmu nebo majitelé firm, je to hodně vyčerpávající. Málo kdy se o tom mluví a ty zaměstnanci si to mnohdy ani neuvědomují, co za tím stojí, jaká velká zodpovědnost. Přesně. Tak. Jako okamžik, my už to máme 20 minut, je něco, co byste chtěl jako říct, nebo nějaká zpráva, nebo něco sdělit, nebo... Možná ještě tady jakoby k těm energetickým věcem jenom poslední věc. Já myslím, že je jako hrozně důležitý, aby si jako každý našel, co je vlastně to jeho místo síly. Jo? Protože a v čem je vlastně jako přirozený. Ono se to taky dá vlastně přes Ikigai, jestli znáte. To je takový vlastně systém, kde si člověk může jako zmapovat, co jsou ty jeho silné stránky, za co je mu svět ochoten jakoby platit a co ho vlastně současně jako baví. A to je vlastně, já tomu říkám, místo síly, ze kterého vlastně on, když jako začne tvořit, tak vlastně skoro nemůže neuspět, protože vlastně nestrácí tam tu energii, protože to je jeho silné místo a současně vlastně ten svět je jako schopný to jako ocenit a ještě tam má to vyšší poslání, jo, což je jako super. Vlastně já vidím, že spousta lidí, ať už jako třeba i majitelů firmy, i třeba zaměstnanců, vlastně jsou jako úplně mimo vlastně to svoje místo síly a pak tam vlastně ztrácejí tu energii. Jo, já třeba teďka v rámci toho investování se cítím mnohem víc jako
v tom místě svým síly, než vlastně jako CEO jako, nebo majitel vlastně Vivantisu, a mnohem víc vlastně mě to jako baví, naplňuje a má to ten efekt. Takže bych doporučil určitě každému, ať si zkusí třeba na internetu vygooglat Ikigai, nebo jsou různý třeba i koučové, který s tím pracují, což ještě jako lepší. Je to Ikigai? Ikigai. Koučové, který s tím třeba jakoby pracují a provedou vás tím, což je jako úplně super. A vlastně jako zjistit si, jako co je to moje místo síly a zvážit, jako jestli vlastně v něm stojím, anebo jestli jsem někde úplně mimo a třeba kdybych se do něj posunul, tak můžu být i jako zaměstnanec nebo i jako majitel firmy mnohem jako šťastnější, produktivnější, efektivnější a i prospěšnější světu. Takže to je takový message pro mě jako na závěr. Jo, najít se tam nějaký poslání nebo něco, za čím si můžu jít a za co se postavím. Protože vlastně to poslání těm lidem pomůže překonat všechny ty překážky, průsery a sračky, když to řekneme, co tam nastávají. Když to dělá jenom pro prachy, tak většinou prostě to nedopadne, protože tam nemá jako ty zdroje, ty energie. No, to je pravda, protože pak to rád se to neutáhne, ta mysl to neutáhne. Vlastně. Tak jo, super, já děkuju moc. Taky moc díky. Děkuju za rozhovor. Tohle byl vlastně nějaký první rozhovor, který jsme dělali, tak doufám, že se vám líbil. No. Mějte se hezky, čau. Děkuju moc, Martine. Fakt díky, jako takhle úplně otevřeně mluvit a pojmenovat ty věci. Vážím si toho. Díky.